karma versus štěstí. Jmenuji se Kateřina Černá. Co se týče duchovního poznání, tomu se věnuju asi dvě třetiny svého života, tedy současného života. A vlastně posledních 10-15 let se věnuju metodě čtení akášických záznamů, díky které vlastně léčím, léčím lidi jejich příčiny problémů. Co je to akáša? Zmíním se velice rychle. Potom, kdybyste chtěli, tak na mých, na mých webových stránkách uh, tak je vlastně přednáška celá o Akáše z minulých festivalů Evolution, kde to dopodrobna vysvětluji, takže tam, než by vás to zajímalo, tak se na to vlastně můžete podívat. Uh, takže velice stručně. Akáša, akášické záznamy neboli akášická kronika, to je taková vesmírná databáze, taková vesmírná knihovna, vesmírný internet, kde jsou uloženy informace o všem ve vesmíru. O všech na našich minulých životech, o našich potenciálních možnostech do budoucnosti, o, o zvířatech, o zemi, o planetách. Jo, je to opravdu taková databáze, taková vlastně kniha Božích pamětí: kam se ukládají informace o všem, co je a co bude. Jo. A my se za určitých okolností můžeme na tuto databázi napojit, a tam vlastně vlastně je to k našemu prospěchu, aby nám to pomáhalo vlastně. Léčit příčiny našich problémů a aby to navyšovalo vlastně naší moudrost. Protože v akášických záznamech se vlastně máme schopnost se na všechno podívat z takového vesmírného nadhledu. No. Tím pádem můžeme být potom neutrální, nenegujeme nic a tím to vlastně navyšuje naší moudrost. Uh, takže to je vlastně akáša velice stručně. Já vlastně do, do akáši chodím, když léčím své klienty, li, uh, lidi. A vlastně hledám tam příčinu tedy jejich problémů. Já jsem tedy pouze, pouze samozřejmě prostředník, a v akášických záznamech se vlastně potom ta příčina problémů dá vyléčit. Mm -hmm. Já si v akáži stahuji vlastně informace o všem, co potřebuji. O proč jsem zvolila vlastně téma této přednášky Karma versus štěstí? A já vždycky vidím, s čím vlastně za mnou lidi nejvíce chodí. Ono se vždycky v každém, v každém okamžiku začíná objevovat nějaké nové téma. Nějaké nové téma je takové živé, že lidi se o tom začínají víc zajímat. To znamená, to téma už je pro nás otevřeno, aby jsme ho mohli začít řešit. A v posledních letech za mnou často lidé chodí právě s tím, že chtějí řešit svoji karmu, svoji rodovou karmu. Na tu rodovou karmu je to teď opravdu už velice, velice otevřeno, že mnozí z nás jsme se sem narodili, aby jsme se opravdu vyřešili karmu, karmu našeho rodu. A proto jsem teda vybrala toto téma karma versus štěstí, aby jsme se o tom tedy něco dozvěděli. A já potom, když nějaké téma takhle se mnou rezonuje, tak si teda z akášických záznamů stáhnu, stáhnu informace o něm. Tak. A teď už se vrhneme teda na téma naší přednášky tak začnu karmou a potom se až dostaneme ke štěstí, snad nám zbyde čas. Na konci této přednášky bych udělala, chtěla udělat i takovou meditaci, bych otevřela akášické záznamy pro nás, pro všechny, že bychom si každý z nás mohli už tam odmáznout něco z naší karmy, buď osobní a nebo rodové. Uvidím, uvidíme, jak to stihneme. Když bychom to náhodou nestihli, tak bych potom tu meditaci dala zvlášť na YouTube. Protože musíme končit asi něco před čtvrtou hodinou. Tak. A teď už jdeme teda na karmu. Co je karma? Dlouho jsme si mysleli, že karma je vlastně takový trest. Ano, to bylo, to bylo v našem vědomí, že karma, karma nás trestá za, za nějaké naše předchozí činy. Že je to opravdu trest. Ta karma není trest, protože ve vesmíru nás nikdo nechce trestat. Vesmír má na starosti jiné věci, než aby nás trestali, aby, aby nám za něco opravdu spílali. My vlastně jsme to projektujeme, díky našemu vnímání, lidskému vnímání světa, tak my si to promítáme, projektujeme do vesmíru. Že si myslíme, že stejně jako my uvažuje vesmír. Jo? Ale nějaký trest, to jsme se vymysleli opravdu my. Jo? Vesmír vesmír nás prostě za nic netrestá. Jo? Není to tak, že by nás někdo za něco trestal. My si sami vytváříme ty tresty, my si sami vytváříme ty příčiny. Jo? Takže karma opravdu, opravdu není žádný trest. Karma je... Zkrátka a jednoduše, vesmírný zákon, zákon, zákon příčiny a následku. Něco vytvořím, vyšlu do světa nějakou energii, nějaký svůj čin, ta energie chvilku někde běhá, ještě na sebe něco nabalí a kam by se ta energie měla jinam vrátit, než zpátky ke mně. Protože já jsem ji vytvořila. No. Já jsem ta maminka nebo tatínek. Ta energie se ke mně vlastně vrátí, protože kam by se jinak měla vrátit? Ještě na sebe něco přidá. Takže proto, proto je to vlastně příčina a následek. Něco vytvořím a vrátí se mi to zpátky. No. Je to opravdu jenom rovnice. Není to žádný trest, ale je to zákon, vesmírný zákon, fyzikální zákon, příčiny a následku. Už samotné to slovo karma, tak my máme opravdu, už jsme tam dali jakou velkou zátěž. Díky tomu, jak jsme si mysleli, že je, to, že je to vlastně trest. Takže už to samotné slovo je velmi zatížené. Tak zkusíme si ho trošičku, trošičku, odlehčit, jak se můžeme koukat na, na karmu. Na karmu se můžeme koukat tak, že karma není nic jiného než akt tvoření. Akt tvoření. Něco jsem vytvořila, Jo. Ukázala jsem, že takhle chci, aby vypadal můj svět, protože tady něco tvořím a proto se mi to vrací. Jo. Můžete si klidně představit, že nahoře někdo sedí na odbláčku, kouká se na nás a řekne si, Hle, tak on něco takhle vytvořil, takhle jedná, takhle se chová. To znamená, že v takovémhle světě chce žít. Protože proč by to jinak tvořil, ty skutečnosti, co si, co si tvoří v životě? Proč by to jinak dělal, když by v tom nechtěl žít? Tak pojď, už v tom chce žít, je to jeho akt tvoření, tak mu toho teda dáme víc. No. Takže když někdo někoho okrade, můžeme si tak říct, že nahoře si řeknou: Aha, tak chce být sám okrádan, proč by to jinak dělal? Tak si takhle vytvořil svět, tak je mu v tom asi dobře, proto mu to, toho teda dáme víc. No. Jenže, co se děje? Bylo by to krásné, kdyby my jsme si vytvářeli ten náš svět takový, jaký chceme pozitivní, hezký. Jenže, bohužel, my tady na Zemi, jsme vlastně ve vleku našich ek a našich strachů. Takže my, když něco tvoříme, tak často ta motivace není, aby jsme si vytvořili něco hezkého. Ale právě naší motivací je strach a když je motivací strach, tak je to vždycky špatná motivace. A díky tomu si tvoříme ten svět, který nechceme. Jo? Tvoříme vlastně špatně, negativně. Jo? Takže ten člověk, co od někoho okrade, tak samozřejmě nechce být sám okrádan. Ale o někoho okrade proto, že mu závidí. Myslí si, že nikdy nebude mít to, co ten druhý člověk. Nebo má strach z nedostatku. Proto to vlastně to, takto tvoří. No. Ale ve vesmíru to takhle nefunguje, to takhle nechápu. Tam je to tak, že něco si vytvořil, je to akt tvoření, proto ti toho dáme víc. No. Takže jak se zbavit karmy nevytvářecí, si, vytvářet si svými skutky, jednáními, slovy takový svět, ve kterém chci žít. Budu tak konat pro ty druhé, jak chci, aby oni konali pro mě. Takže karma není nic jiného než opravdu o, akt tvoření, no? Je to opravdu a tam se e, na to kouká jako na neutrální energii. E, karmu si můžeme rozdělit do takových tří kategorií. Jedna kategorie je, taková karma naše kolektivní. Potom je to karma rodová a potom je to karma naše osobní. Ty, tyto kategorie se vlastně určitě, určitě překrývají navzájem. Tak začnu tou, začnu tou karmou kolektivní. Co to je? Už jsem se trošku o tom zmínila, že tady na světě vlastně máme naše ega, máme strachy. Jak se to stalo? Stalo se to opravdu odpojením od Boha. My jsme se otočili k Bohu zády a mysleli jsme, že teď to zvládneme líp sami a bez něj. A tím se vlastně vytvořili ve světě strachy. Můžete si představit jako malé dítě které prostě řekne jednoho den, ne, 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 a já si to naliju sám do toho hrnečku, já už to umím, já už to umím. Tak vy ho necháte, co se stane? To dítě to samozřejmě rozleje, rozbije hrneček, ale chce to udělat, udělat samo, že já už můžu, že já už, že já už chci. Tak takhle bych to přirovnala, co se, co se, stalo vlastně nám lidem, že my jsme si taky řekli, tak a my už teďko můžeme, my to zvládneme sami. My už toho Boha nepotřebujeme, my to, my to všechno uděláme sami. No a všichni víme, kam, kam jsme se dostali, jak, jak to dopadlo. Jo. Takže tím pánem se vlastně tady vytvořily strachy. Jako to malé dítě, když odejde samo z domova, že už nepotřebuje ty rodiče a najednou se odste venku a najednou zjistí, že má strach, neví, co má dělat. Jo. Tak, tak to vznikly naše, naše strachy. Když se kouknete už na to samotné slovo Bůh a za slovem se vždycky skrývá pojem, tak určitě mnozí z vás, když se řekne Bůh, už tam cítí nějakou negativní energii. Jo. My už jsme opravdu se nám podařilo naprosto znegovat slovo Bůh, tím pádem jsme si znegovali pojem i samotného Boha. To je takový důkaz našeho odtržení právě od Boha. Máme opravdu znegované i to slovo, i pojem. Aby jsme očistili slovo Bůh, to by opravdu trvalo, trvalo dlouho a možná by se to ani nepodařilo, proto si určitě jste si všimli, že toto slovo se už začíná nahrazovat. Ať je to vesmír, univerzum, nejvyšší vědomí, a nejvyšší láska. To je opět zase důkaz toho, že už vlastně toho Boha chceme vnímat jinak. Už jsme si proto začali vytvářet jiná slova, která jsou nám bližší. protože to původní slovo opravdu se znegovalo, protože... V mé, ve jménu, ve jménu Boha se dělaly války a tak dále, všechno ostatní. Takže my si to teď vlastně už na, uh, nahrazujeme jinými slovy. Takže i já dneska teda budu mluvit o vesmíru a ne o Bohu. Tak, takže to je naše vlastně kolektivní, uh, kolektivní karma. Bible je to třeba popsáno jako vyhnání z ráje, jako prvotní hřích. No? Opravdu v nás nikdo nevyhnal, my jsme se vyhnali sami našimi skutkami jsme si to udělali sami, že jsme se vlastně odpojili, odpojili od vesmíru, od toho nejvyššího vědomí. Tak, e, Pokud se koukneme na rodovou karmu, to je opravdu teď velmi živé téma. V posledních letech se opravdu ta rodová karma velmi, velmi řeší a je možno už teď tu rodovou karmu opravdu, opravdu zlomit, vlastně dát pryč. Vy si sami se, pro sebe můžete zapřemýšlet, co je rodová karma vašeho rodu. Co je takové velké téma, co se ve vašem rodě opakuje. Může to být třeba nedostatek hojnosti, nedostatek peněz, povyšování majetku nad vztahy. A vždycky vidím u klientů, pokud je tam v rodě, pokud jsou tam sedláci, vždycky je tam toto téma, to povyšování, po, povyšování majetku nad vztahy. No že člověk byl vlastně jenom výrobní prostředek a bylo důležitý, aby byl majetek. Může to ve vašem rodě být třeba ubližování mužů, ubližování ženám. Můžou to být vztahy mezi rodiči a dětmi, nedostatek lásky, nedostatek pozornosti. Takové téma, že život je krutý, že to tady můžeme přetrpět, že v tom životě nemáme žádnou radost. Můžou to být manželství, že vlastně nejsou hezké manželství, že ty lidi jsou spolu jenom proto, aby spolu prostě byli, ale není tam láska. Sami pro sebe se zamyslete, jaké téma by mohlo být ve vašem rodě. Nemusí se ani chodit moc daleko po generace, stačí většinou to uvidíte u svých rodičů nebo u svých prarodičů, jaké téma je vašeho rodu. A pokud vy chcete zlomit tu karmu vašeho rodu, tak začněte u sebe, koukněte se, jak vy toto téma máte zpracováno, co se týče vašeho rodu. Pokud už jste to zpracovali, cítíte, že, jste, že už to páte jinak, že třeba manželství vašich rodičů, rodičů a tak dále nebyly hezké, ale vy teď máte krásné partnerské vztahy, perfektní, už jste to vlastně zlomili. No. Pokud ne, můžete si přemýšlet, jak na tom ještě zapracovat, jakou změnu udělat. No. Protože opravdu, když to změníte u sebe, už nepojedete v těch vzorcích, protože opravdu lidé. Si to ani neuvědomovali, ale jeli pořád v těch samých vzorcích, předávalo se to z generace na generaci. Ani si neuvědomovali, že by to mohlo být jinak, protože když v něčem žijeme, ani nevíme, že by to mohlo být prostě jinak. A teď, když už si to uvědomujete a zjistili jste třeba, že chcete teda žít jinak, už se vám to podařilo, to je to zlomení té rodové karmy. Opravdu v dnešní době už je už to tak otevřené, že už si to uvědomujeme a víme, že, že to můžeme zkrátka udělat jinak. Taková dobrá motivace je, pokud třeba tu změnu nechcete udělat pro sebe, že vám to za to nestojí, dělejte to pro své, pro své děti. Protože pokud vy si zpracujete to téma té vaší rodové karmy, takže ji zlomíte, už to nemusí opakovat vaše děti a jejich děti. Jo? Už, v tom, už v tom rodě prostě ta karma, rodová karma bude, bude zlomená. Jo? Takže tato, to je taková dobrá motivace, to udělat, udělat pro všechny ve vašem rodě. A pokud vlastně se ta karma rodu takzvaně zlomí, tak vlastně všichni vaši předci vás budou podporovat ve síle. Můžete si to představit tak, jako že ta karma rodu je taková zátěž, která vám vystí nad hlavami. A pokud vy to změníte, pochopíte, jo, karma je vlastně nepochopená zkušenost, a pokud vy už tu zkušenost pochopíte, jo, už to nebude ta zátěž nad vaší hlavou, ale naopak, jo, dostane se to pod vás. Bude to vlastně síla, která vás bude nadnášet. Všechny ty zkušenosti vašich předků vlastně vy už nemusíte opakovat. Jo? A naopak, vy můžete čerpat ze síly a ze zkušeností vašich předků a bude to ve vaší vnitřní síle. A vlastně celý ten rod před vámi vás bude podporovat. Tak to se vlastně může změnit ta rodová karma ve váš prospěch a ve vaší sílu. Takže to je rodová karma, a potom třeba potom taková třetí kategorie, tak to je naše osobní karma. A můžete si představit, že z vašeho těla jdou taková vlákinka, spoustu takových vláken, a ty vlákna vedou k vašim předchozím skutkům a činům. Vy jste s nimi propojeny, jo? protože zase akt tvoření, já jsem to stvořila, stvořil, jsem s tím spojen a jednou se mi to po těch vláknech vrátí zpátky. Kdy se mi to vrátí zpátky. A ve vesmíru existuje určitě přesná rovnice, podle, podle které se to odvíjí, a proměnými, které jsou v této rovnici, určitě bude intenzita našich skutků. Čím intenzivněji jsem něco stvořila, tím jsem tam dala větší záměr. Tím intenzivněji se mi to vrátí zpátky. Takže když jsem opravdu chtěla někomu intenzivně ublížit. A to intenzivněji se mi to vrátí zpátky. Když jsem k někomu opravdu velmi chtěla konat dobro, zase se mi to takhle to vrátí zpátky. Takže jednou z těch proměn té rovnice je intenzita našeho záměru. A tou další proměnou je určitě úroveň uvědomění. Jak jsem říkala, karma je nepochopená zkušenost. Takže my, když to pochopíme, když si to uvědomíme, tak my už to nemusíme opakovat znova. Už to není potřeba, protože karma není trest, ale jenom o to, aby jsme to pochopili a už aby jsme si znovu nevytvářeli ty negativní, negativní podmínky a negativní svět. Takže, abych to vysvětla, my jsme třeba někdy v minulých životech něco, něco provedli. Jsme s tím propojení těmi vláknami a jednou se nám to vrátí zpátky. Ale pokud já už jsem to do té, do té doby pochopila, už jsem si to uvědomila a vím, že už to nebudu vytvářet znova, v tom okamžiku ty vlákna se jako velice zjemní a ta karma, ten následek se mi vrátí ve velice mírné formě. Můžu to říct třeba, může se stát, že někdo připravil někoho o celý majetek. A teď by se mu to mělo vrátit zpátky, že taky přijde ten člověk o celý svůj majetek, ale ten člověk si to mezi tím uvědomí, že tak to ne, že takhle se to vlastně nedělá. Toho zalituje, to stupeň uvědomění se opravdu zvýší. Tím pádem, jemu ten následek už nepřijde v tak velké formě, v tak těžké formě, ale zmírní se to. Tak místo, aby přišel o celý svůj majetek, třeba dostane jenom pokutu z finančního úřadu. No? Takže takhle se to opravdu mírní. Takže nebojte se, nebojte se vlastně vlastní karmy vašich předchozích činů, ale pokud vy dospějete k tomu uvědomění, ty následky budou velice, velice mírné. Pokud člověk tomu uvědomění nedospěje, tak ty následky jsou větší jenom zkrátka proto, aby to teda pochopil, aby třeba přišel o ten celý svůj majetek a pochopil teda, jak se cítí a že to se tedy nedělá a už to potom dál nikdy neudělal. A úplně takové nejlepší je, když si chcete změnit svoji karmu, tak si ji přestaňte vytvářet. To je celé. Zaměřte se na to, na své skutky, na své činy, na to, jak přemýšlíte, jak se chováte k ostatním lidem. Vždycky si to dejte tak. Tím dávám signál do vesmíru, že tak to má vypadat můj svět. A chci teda, aby takhle vypadal můj svět. Chci opravdu toto tvořit. A nebo to chci tvořit jinak. Nebo chci, aby ten můj svět vypadal jinak. A můžete to změnit. V minulosti ta ty následky se mohly trvat třeba v tom samém životě, že to dostaneme zpátky, anebo se to opravdu přetahovalo do dalších, do dalších životů. V současné chvíli víte, jak se všechno, jak se všechno urychluje, a, takže dneska už to dostáváme zpátky velice, velice rychle, což je dobře. Třeba ráno se pohádáte s dětmi, budete křičet na děti, v odpoledne vás seřve šéf. Jo? je to takové rychlý, velmi, velmi rychlé uvědomění a hned, si, hned mi může dojít, že teda tak to ne, znova a líp. Takže dneska už je to jako opravdu všechno, všechno velice rychlé. I to pochopení a uvědomění už může být velice rychlé, takže, takže to tady máme. Uh, někdy, uh, když za mnou chodí lidé a říkají mi třeba, uh, můj život je teď takový šílený, uh, já jsem v tom minulém životě musel provádět hrozný věci, jako můžete se mi na to kouknout, co se tam teda dělo, já třeba často vidím, že ani takový jako strašné věci neprováděl. Jo? Ale vidím tam to, že ta duše vlastně má zvyk vstupovat do těch samých životů, zažívat ty samé zkušenosti. Jo? Třeba příklad. Vidím, že člověk byl v minulých ži v životech často třeba otrokem. No? Vůbec na něm nezáleželo, byl tam prostě jenom námezní pracovní síla, na jeho radostech a tak dále vůbec nezáleželo. A ten člověk v tomto životě řekne, no, ale já otročím úplně stejně. Já otročím v práci, mě to nebaví, otročím doma, nemám za to žádný ocenění. No. Ale to neznamená, že on byl předtím otrokář. Už byl v těch, tím otrokem v těch minulých životech stejně, ale ta duše vlastně díky tomu zvyku se narodí zase do těch stejných dveří, zase do toho podobné, do, do podobných podmínek. Takže i když už máme otroctví, nyní, nyní zrušeno, stejně si udělá takové okolnosti, aby teda otročila dál. No. A není to tedy karma, že ten člověk něco prováděl, ale spíše je to zvyk. Můžeme nazvat, že karma je to vlastně taková neochota ke změně. Že ten člověk teda jel, šel pořád stejným způsobem. No. Taková rezignace. No. Tak se můžete kouknout i na svůj život, jak jste ochotní ke změnám, nebo jestli jedete pořád v tom samém módu, v tom samém zvyku. Pak se nemusí, nemůžete divit, že jste třeba s tím životem nespokojeni ale nejste ochotní k těm změnám. No? Takže často je to opravdu, že to není nějaká následek něčeho hrozného, ale je to často opravdu jenom zvyk, že se rodíme pořád do té samé zkušenosti, do toho samého módu operandy, na který jsme zvyklí. Tak. Když se mi zeptáte, jak si změnit svoji karmu, jak si změnit svůj život, Neptejte se jak, nejdůležitější je dát tam ten záměr a dát tam pozornost. Většina lidí na světě naprosto špatně vkládá svoji pozornost. A kde je pozornost, tam jsme my. Takže stačí, když vy si dáte záměr, chci to tedy změnit. Toto je, kam budu teď dávat pozornost. Ne teda na to negativní, ale na to pozitivní, aby se mi ten život zkvalitnil. Stačí, když opravdu si tam intenzivně dáte záměr, budete tam dávat pozornost, budete si dávat pozor, kam a komu dáváte pozornost. A ono se to řešení určitě najde. Takhle úplně jednoduché to je, co se týče naší karmy a naší pozornosti. Tak, tak to bylo dosti o karmě. A teď se budeme věnovat štěstí. Tak. to štěstí, abychom to měli stejně, tak bych zase mohla rozdělit na takové tři kategorie. Na kolektivní štěstí, na naše rodinné štěstí a na naše osobní štěstí. To kolektivní štěstí, to je spojeno s tou kolektivní karmou a je to teda opravdu odpojení od toho vesmíru. Takže pokud vy si sami v sobě dáte záměr, že se chcete znova otočit čelem k vesmíru, že chcete zase jet v tom proudu, v té vesmírné harmonii, aktivovat v sobě to božské jádro, tak se vám to určitě podaří. A tím vy můžete pomalu měnit vlastně to kolektivní štěstí pro celou, pro celou naší planetu, protože u všeho musíme začít vždycky sami u sebe. Pokud hledáte výjimka někde venku, pak musíte taky toho spasitele hledat venku. No a ten spasitel nikdy nemusí přijít. A pokud někdy přijde ten spasitel, tak ze spasitele se velmi často tady Výnik. To vidíme každé volby. No. Takže nehledejte výnika někde venku. Museli byste tam hledat i toho spasitele. Takže pokud říkáte, oni za to můžou, ty elity takhle nás vlastně trestají, ničí, nedělejte to. Nehledejte vyníky venku. Hledejte ho v sobě. A ne to, že jste vyní, ale říct si, ano, tak teď to zkusím jinak a líp. Já jsem pro sebe sám spasitel. Protože když budete hledat výjimka venku, stavíte se do role oběti. Jo? A oběť si vždycky najde, dřív nebo později, výjimka. Takže hledejte ty odpovědi v sobě. Pokud se vám na vašem životě něco nelíbí, změňte to nejdříve sami v sobě. To je jediný způsob, jak to vždycky můžeme udělat. Rodové štěstí je dobré přijmout opravdu naší rodinu, do které jsme se narodili je k tomu nějaký důvod, proč jste se narodili do vaší rodiny. Prostě to tak je. Karty jsou takhle rozdaný, z nějakého důvodu jste se narodili do vaší rodiny. Pokud budete žehrat na osud, že to není spravedlivý, proč se měl takový rodiče a tak dále a tak dále, k ničemu to není. Je to jenom ztráta energie. Prostě to tak je. No, tak se to stalo, z nějakého důvodu jsem v této rodině. Ale co je na vás, co můžete změnit, jaké budete mít vztahy v té rodině? Nemůžete nikdy změnit druhého člověka, těžko změníme i sami, sami sebe na tož druhého člověka, ale vždycky vy si můžete změnit to, jak toho na toho druhého člověka budete nahlížet. Jak si to v sobě srovnáte. Jestli chcete v sobě živit nějaké křivdy, ubližujete jenom sami sobě. Vždycky můžu změnit vlastní nastavení. Vnější okolnosti můžu změnit jenom někdy, ale to vnitřní nastavení můžete změnit vždy. Takže pokud máte problémy ve vaší rodině, Zkuste si říct, co pro toho teda můžu udělat, aby mi tenhle člověk tak nevadil, nebo abych se srovnala s tím, co mi třeba prováděli rodiče, prarodiče, manžel a tak dále. Protože je to o vás, o vašem nastavení. Vy si, když si v sobě živíte to křivdu, tak vy si ubližujete sami sobě. A často, když pokud měníme vztah k tomu danému člověku, i ten člověk se začne chovat jinak. Takže nežehrejte na osud, v jaké jste rodině, ale zkuste si z toho vydolovat to nejlepší pro vás, aby vy jste se cítili dobře. Je to, je to váš život, je to o vás. Tak, a potom tady máme tedy osobní štěstí. Co je toto osobní štěstí? Naše duše ví přesně, co jí přinese štěstí a spokojenost. Ona to ví naprosto přesně, ví to. No ale kde je problém? Protože to, problém je v tom, že my tu svoji duši velmi často neslyšíme. Téměř nikdy. Ona někde pípá tichoučko svým hláskem, chci tohle, chci tohle, ale naše mysl a další hlasy je většinou, většinou naprosto předvou. No. Takže je důležité, aby jsme poslouchali naší duši. Protože naše mysl, která velmi často tu duši přeřve, naše mysl je napojená na energetická pole. Jsou takové energetické systémy, které fungují půdově a které chtějí co nejvíc přívrženců, aby je živili svojí energií. A na to je nastavená naše mysl. Takže proto my neslyšíme vlastně naší duši, ale slyšíme naší mysl, která je napojená na ty energetické pole, které, na, které nás velice dobře manipulují. Oni vždycky vědí, jakou vědičku nám hodit, aby jsme, se, aby jsme se vlastně na to chytli. Můžete si to vzít tak, že Jdete třeba okolo obchodu, okolo výkladní skříně a najednou tam uvidíte nádherné šaty. Vaše duše zaplesá. To jsou přesně šaty pro mě, já to vím. Jo, to je to ono. Nemusíte se nikoho na nic ptát, jdete do toho obchodu, zkusíte si je, samozřejmě je to vaše velikost, samozřejmě, že jsou ve slevě, takže máte na to i veškeré finanční prostředky a hned si je koupíte a udělá vám to radost. Jo, máte je doma, těšíte se, prostě sluší vám to, víte, že je to, to ono když jsme vyslyšeli hlas naší duše. A nebudeme okolo obchodu, okolo výkladní skříně a najednou tam vidím nějaký šaty. Hm? Tak moc se mi nelíbí, no jo, ale mi říkali, že bych si měla koupit něco novýho, že nemám žádné šaty. Teď jdu na tu akci, no asi bych měla. No tak já pozvu si ještě kamarádku, aby mi poradila. No, kamarádka vám třeba řekne, no jasně, kup si je, teď nemáš co na sebe. Tak já si je teda koupím. Jo, oni jsou ve slivy. no tak to je to znamení, že si to teda mám koupit. Koupím si je, mám je doma, ale radost mi to nepřinese. No. Většinou si je vezmu jenom jednou a pak je odložím do skříně a už si je nikdy nevezmu na sebe. Proč se tak stalo? Proč je to nechtěla moje duše, ale moje mysl? No. Nechala jsem se napojit na energetické pole, mysl mi to vlastně takhle řekla a já jsem si je koupila. No. Pokud si musíte něco v hlavě obhajovat, omlouvat, už to máte důkaz toho, že to nechce vaše duše, ale chce to vaše mysl, chtějí to energetická pole. No. Pokud to chce vaše duše, tak to opravdu cítíte a nemusíte si nic obhajovat. Takže jakmile si cokoliv chcete obhajovat, vysvětlovat, protože naše mysl má za úkol myslet hlavně, no, tam potřebuje myslet. Takže jakmile si něco omlouváte, vysvětlujete, už tady máte důkaz, že to nechce vaše duše a že vám to radost a štěstí nepřinese. Většina z nás se celý život honíme za falešnými cíly, co si myslíme, že to je ten můj cíl, ten můj záměr, ty moje dveře. Celý život se zatím ženu, že to mi přinese to štěstí. A buď toho tedy nikdy nedosáhnu, nebo tam mám na cestě hodně překážek a pokud toho dosáhnu, zjistím, že mi toto štěstí nepřineslo. To bylo to, že jsme neposlouchali vlastní duši, co je ten náš cíl, náš záměr. Ale nechali jsme se zmanipulovat myslí a energetickými poli. Můžete se kouknout. Třeba energetické pole showbiznesu. No, to je krásně vidět. No. Manipuluje nás, že, že spousta lidí sní o tom, že budou hvězdou showbiznesu. No. Samozřejmě, když to není jejich cíl, tak se to nestane. Ale plahočí za zatím, že takhle to má být. A spousta energie přijde več, Nikdy se to nestane. Ale protože oni. Si mysleli, si tak omluvili, že já mám být teda tou hvězdou showbiznesu. Proč je se mi předkládá? Protože tady je to štěstí, je to to úžasné. No. Plahočí se za falešným cílem, za cizím záměrem, za cizím cílem. A jejich cíl někde zůstane nepovšimnut, nikdo se tam necpe, protože je do toho vašeho cíle, do těch vašich dveřích. Tam je vždycky volná cesta pro vás otevřená. Takže je velice důležité abyste si v životě dali ty správné cíle, správné záměry. Abyste se nenechali zmanipulovat energetickými poli, která vás stáhají nikam, kde vy nechcete být. Jak to poznáte, je, taková, je takový jednoduchý cvičení. Zkuste si, když máte v životě teďkom nějaký cíl, zkuste si teďkom představit, že jste o něj přišli, že ho nikdy nedosáhnete, že se to nikdy nestane. Pokud ucítíte úlevu, znamená to, že to nebyl váš cíl, když se vám uleví. Ale pokud ucítíte rozhoštění, tak to je on, tak to je váš cíl. Takže je opravdu důležité si správně vybrat, co je to moje, co mi přinese tu radost. Pocity nelžou. Ale my často to poznáte podle pocitu. Když ta duše zaplesá, že vám to udělá opravdu radost na duši, tak to je to ono, zatím jděte. Neřešte společenskou prestiž, peníze, majetek a tak dále. Když je to váš cíl, váš záměr, tak to všechno ostatní přijde. Ale důležité, aby vám to přineslo štěstí a spokojenost. Takže je důležité, kam budete dávat svůj záměr, svoji pozornost, tam jste vy, tam to budete vlastně tvořit. Tak je důležité opravdu v dnešním světě, kde na nás se valí spousta a spousta informací aby jsme si zachovali kritické myšlení. To dneska hrozně, hrozně chybí. Zkuste si opravdu veškeré informace, k to, co k vám chodí, nepřijímat je jen tak z Bůh darma, ale opravdu si je nechat projít nějakým filtrem. Je to pravda? Je to pro mě to důležité? Měla bych se takhle chovat a jednat? Opravdu, nepřijímejte informace jakékoliv jen tak, ale opravdu si to projďte filtrem. Takový zdravý selský rozum a kritické myšlení to v dnešním světě opravdu hodně, hodně chybí. Takže zkuste, zkuste jednat takhle. Tak jestli máme ještě 10 minut, tak bychom si mohli zkusit teda teďkom, teďkom, tu meditaci. V té meditaci já otevřu vlastně akášické záznamy teda pro nás, pro všechny. A zkusíme si teda odmáznout něco z rodové karmy a zkusit se potom pohroužit do naší duše, aby jsme, aby jsme našli to svoje vlastní štěstí. Zavřete si oči. Nohama se dotýkejte země, Ruce si dejte na kolena, dlaněmi vzhůru. Zpomalte svůj dech, protože když zpomalíme náš dech, cítíme se v bezpečí. A nyní uvidíte sami sebe stát před vámi. Koukáte se sami na sebe. A za vámi uvidíte dlouhý špalýr bytostí. To jsou vaši předci. Ty to přeci žili, konali, jednali. Tak, jak nejlépe mohli. A oni vás chtějí podporovat. Abyste jejich negativní zkušenosti už nemuseli opakovat vy. Chtějí dávat vám dávat sílu. A podporovat vás. Protože přes vás Žijí jejich životy dál. Přemýšlejte o tématu, které je největší ve vašem rodu. A dejte si záměr, že ho chcete změnit svým vlastním jednáním, svým vlastním životem. to odstraníte vaši negativní rodovou karmu. Prosíme o odstranění negativní energie ze všeho, co je. Můžete teď vidět, jak se okolo vás zvednul vítr. Někdy to může být až uragán. Ten odvlává karmu vašeho rodu. Pro vás, pro celý rod, pro vaše potomky. Nyní můžete vidět, jak z vašeho těla vedou taková vlákenka. To jsou právě ty vlákenka, která nás spojují s našimi předchozími činy. Můžete si říct, zavázat se k tomu, že se budete snažit Pochopit a zvýšit si uvědomění, aby vás nemuseli dostihnout následky vašich předchozích činů. To neznamená, že nebudete dělat chyby. Můžete, máte právo na chyby. Nemusí se vám to hned dařit. Ale důležité je nastavení. Důležité, abyste si teďkom dali záměr vy tam jste dávali pozornost, že se o to budete snažit. Můžete vidět, jak vlákna, která od vás vedou, se začínají zprůsvitňovat. Některá úplně začínají mizet. Přestáváte být loutka, vedená na špagátcích. Už nemusíte nést následky předchozích činů. Už se proto nemusíte chovat tak, jak je předurčeno. Můžete být, přestat být loutka. Začít se rozhodovat svobodně. rozhodovat se svobodně, ale také znamená zodpovědnost. Zodpovědnost za mé činy a skutky. Znamená to duchovní dospělost. Můžete si říct, že jste na to připraveni. Že tak to chcete žít. Že vám to stojí za to. prosím o prolití a světlem nejvyšší vibrace. A nyní se soustřeďte na svůj solar. Doslova se přeneste do svého solaru v okolí pupku. Kde můžete doma, jak často budete chtít. Vidíte, že vám to bude pořád lehčí a lehčí a pak už to pro vás bude samozřejmé. Tak já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno. Přeju vám, ať jste hodně šťastný a spokojený, ať najdete své štěstí a záměr. Děkuji moc.